Ježiši. Káčo! Co to má představovat? Vy jste americká žába nebo utopenec? Kačinko, co to plácáte? Americká žaba, jo? No. Americký ropouch? Šmarja, vy mě nepoznáváte. Čochtán. Čochtán, vodník ze Zlatý Stoky, okres Třeboň. Má ty dobroto, tak vy jste Čochtán. Jsem včera večer vyrazil na špacír. Vrbičkama tam, dozadu k Tůňce. Je, tam je to krásný. Jste se tam koupala? No jo. Jsem si říkal, jak by vám slušely plavky. No. Pak jsem si říkal, s nebo bez, ono je to jedno. Ale u někoho je to jedno, jako u vás. A nikomu nepomůže, kdyby na něm leželi tři žebříňáky, jo? Jenomže najednou na mě huplo horko, zápětí zima, zase horko, zase zima, warm, kalt. To se střídalo takovým tryskem, že jsem musel vletět do studny, abych srovnal temperamentůru. No a jak je vám teď? Stydno. Ale divno. Nevolno? Ne. Volno. Počkejte, ale bych jsem to řekl tak, abyste to pochopila, jak je mi ušmrncnuto je mi. Já vím, co chcete říct. To vám závidím. Je sladko, ale hořko. Těžko, ale lehko. A není žádný parno, jenom tak vlaho okolo. No, tak na polo, že jo? Na polo? Tak asi 7 deci. Ale. Kačenko, já jsem pořád ještě částečně by to snad přirozená. A hlava se vám točí. A hvězdiček mám plný očí. Vidíte, a člověk ani neví co. Přitom jakoby... Něco jako nučí. Tento? Jo. Něco jako tento, vlastně ne, spíš jako když na jazyku měl už jsem to, jako když kočka honí myš, jako když běsi na šosi se věsí, do zad mi vráží nůž, přitom to však nikterak nebolí, naopak to v okolí srdce povolí a cítím-li ručky vaší dotek, hrta naschne, potí se dlaň, přestávám být hravý šotek a je ze mě dravá saň. Pámle pipi-lipi, pilipi-pápi, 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 pilipi-pí-lipi, pilipi-pápi, pilipi-pápi. Já to znám, mě to taky mate, vlastně ne, spíš jako když, přece to znáte. Jako když se hladí pliš, je mi tak sladko, hedvábno a hladko a přeponádherno. Je mi tak slično, tak nebetyčno, to se slečno skutečno dá těžko vylično. Až je teď srdce moje zráda, vyplatí se tisíckrát, až přijde ten, co ho mám ráda a řekne, že mě má rád. Tak to bylo řečí, jeden div nebrečí, pak se přesvědčí, že vše zbytečno. Slečno!